Letos se přihlásilo do soutěže, kolik to tady máme, 34 mužů, a 39 mužů a 5 žen. Podle toho, kteří závodníci přijeli, že se máme na co těšit. Dále mi dovolte, abych přivítal vzácného hosta pana Pavla Jablonického, jedno z nejlepších světových kulturistů. A dále mi dovolte, abych samozřejmě poděkoval všem sponzorům, bez kterých by tato soutěž se mohla uskutečnit. Především jsou to Hanácké stropy Dostěhov, dále FT Produkt Olomouc, Sport Nutrition Vávra, Antikorea Dvouchalek, HKS Sil AS, Kopírka Olomouc, MKA Service, Tom Pharma Future a uklidová firma Harry Service. Dále bych chtěl poděkovat kolegiálnímu partnerovi Olomoucké televizi ZIP. A to by se tak bylo vše. Chtěl bych vám teda sdělit jenom krátce ten program, jak bude. Zahájíme kategorii 80 kg muži. Poté uvidíte krepičkou ukázku zápasu. Potom bude kategorie žen. Potom bude Muay Thai, krátká ukázka. Kategorie 100 kg, krátká ukázka MMA a kategorie na 100. Vyhlášení vítězů bude až na konci soutěže ze všech kategorií. Děkuji vám za pozornost. Tak, děkuji za úvodní slovo panu řediteli soutěže, děkuji za potles. Ještě jednou zopakuji, dnešní den